Dobrý den, České Budějovice. Projekt Sluneční terasy v ulici Eduarda Beneše. Projekt Sluneční terasy byl realizován před 5 lety jako energeticky velmi úsporné bytové domy. Jižně orientované terasy zajišťují dostatek světla a tepelného komfortu. Byt 3+KK, který vám nabízíme ke koupi, se prodává se 3 krytými parkovacími místy. Celková podlahová plocha bytu, včetně terasy a komory, je 101 m². Nejen tento pokoj s kuchyňským koutem, ale celý byt je nadstandardně vybaven a velké množství tohoto vybavení je součástí prodeje. Terasu lze skrýt dálkově ovládanou markýzou. Vstoupit sem můžete z pokoje i z ložnice. Další z pokojů je využíván jako pokoj dětský. V koupelně je velký sprchový kout a do prostoru za dveřmi se vejde pračka a sušička. Toaleta je samostatná s vlastním umyvadlem. Dámy jistě ocení šatnu či vestavné skříně na chodbě. No a na závěr jedno doporučení. Kupte si pěkný byt. Rád vám ukáži, co všechno tento krásný a prostorný byt nabízí. Ozvěte se a domluvíme si prohlídku. Budu se na vás těšit.